Tak jo lidičky, nacházíme se tady před Tobogou a jsme tady z jediného důvodu. Vždycky jako malý nás zajímalo, jestli jsou přespávačky real nebo jestli jsou fake. Takže jdeme se tady přespát, jdeme se tady schovat. Asi za hodinu zhruba zavírají, když nemám hodinky. Podle mě půlka videa bude z toho, že jsme prostě na policejní stanici, vole, protože já si říkám, ty vole, to musí vidět na kamerách, že tam někdo je, ne? Takže dneska si to jdeme ověřit a neděláme ty fakey jako ty youtubeři, ty vole, takže my to jdeme risknout jako za první v Česku. Dávali jsme na stoličku, kdy máme přespat, hodně lidí, děcek a tak nám psalo, že tady je milion úschopného prostoru nebo kam se schovat, takže jdeme tam, no, jdeme se. Vidíme, no, ty vole. Vezme si na kopěný zásoby, tady kyselé pásky. To je jediná, vole, potrava. Ať nás nevidí, ať nás nevidí. Začátek. Já jsem do tohohle z toho, jakoby, klubu, jsem chodil jako malý, já jsem chodil, kámo, skoro každý víkend a úplně to tady změnili, všechno, tady nějaký 7 děky, no, ty vole, tady ty prolejzečky jsem ani neviděl, že to, takže je to hustý a teď jdem do šatny a musíme najít nějaký ten spot, kde vlastně se schováme. Jdeme si schovat věci. Důležité je zapamatovat si číslo, musíme se potom vrátit. A teďka asi jdeme co nejrychleji se schovat už pomalu na nicovku, protože lidi už odchází, jak vidíte. No, takže si jdeme zbalit věci a jdeme na nějakou schopku. Nejhorší, že jsme tady 3, znamená ty. Znamená, že tebe musíme schovat taky, protože když tě najdu, jak tady běháš s kamerou, tak jsme v píči všichni. Máme hlavně 30 minut, kámo, takže musíme pohnout. Kámo, po ty kuličky, cože? No jako jde ti vidět prdel, kámo. Jo, schováme se dovnitř, jo, schováme se dovnitř. Yes. Jdeme, asi lezem nahoru a počkáme, než dětskou vyjde, všichni a budeme tady. Já si myslím, že tady to je nejlepší schovka, protože kdo tam poleze do tobogánu, takže myslím si, že ty vole snad nevidím tady kamery, takže... Aha. Přímo tady. Mě tak lezem nahoru. Nebo chceš ještě projít? Ještě bych to trošku prošel, kdyby náhodou tam. No, ale za 15 minut zavírají, takže... Největší problém je, že já se bojím, že tady budou i pozavírat, že to budou procházet, uklízet a tedy, takže za 10-15 hlásili, že zavírají, takže už se jdeme schovat. Nesklouznu, kámo, tady je Rachov, už fakt ticho. 18:54, za 6 minut by měli zavírat, ale tak určitě tady bude lítat uklízečka a uklízet a podobné věci, takže snad do 8 by všichni mohli být v prdeli. A když tak tady prostě máme jako celou noc, no, takže... Ale tahle poloha není moc příjemná. Kámo, já potřebuji kadit. Luky má sračku betem. Už tady ležíme 45 minut. Jo, 45. Už nic neslyšíme, ale furt se tady nezasnou. Furt se tady jíbou, takže... Furt tam křičí nějaký děcko, může už jít do prdele. Luky furt se jíbe, ale furt se jíbe. O mě bolí všechno už, kámo. Je 20:26, čekáme tady už hodinu a 3/4, neslyšíme vůbec nikoho, ale furt není zasnutý a myslím si, že tady určitě ještě někdo bude, takže ještě se zůstáváme schválně, Luky je tam čum. Já nechci sklouznout. Kámo, je tady vedro. Už tady chcípal. Plánujeme tady zůstat třeba do 10 nebo prostě až se zhasne, protože si myslím, že tady určitě zasínějí na noc a pak se půjdeme porozlínout, ale doufám, že nás tady nenajdou. Takže jdem čekat a pak se vám zase ozvem. Začínám toho silně litovat, že jsme vůbec tady do toho šli, protože... Ticho, furt jsou tady, Luky, ticho jo, furt jsou tady. Okay. Jo, počkáme, než se zasne a pak se budeme podívat. Okay. Ty vole lidičky, konečně se tady zaslo.
konečně. Nevíme teda, jestli to znamená, jako, že už tady nikdo není. Jdem to zjistit, protože už tady čekáme raketu dlouho. A no jo, podívej se na Ulkyho, kde je. A už mě tady z toho bolí prdel, bolí mě páteř, bolí mě všechno. Zlomím ti páteř, Max Green. A dávám ti páteř. jdeme to tady proskoumat. Jsem unavený docela. Já bych, normálně už bych se jdem spát. Ale jdem dělat brikule, takže pojďte. Jenom chci říct, že jsme to dokázali, patří nám tady celý zábavný bark toboga. Celý nám tady patří, jo? Musíme tam najít to, kde se rozsvědce tady nemůžeme. Jdem. Chci půl sem tak. Co si děláš, píču? Jeliš nevím, si minutu. Na to, že teď jsme se rozhodli s Hanzim, že si půjdeme pro věci o té šatny. No hlavně musíme zjistit, proč se svítí, vole. To no. Jakože buď tady straší, anebo to někdo přišel, anebo jako musel někdo rozsvítit. No buď jsou tady za první uklízečky, a nebo tady je sekuriťák, což nevíme. A to se možná i dozvíme. No já doufám, že uklízečky, protože jestli sekuriťák, tak tady jsou všude furt kamery. To je šprdé. No hlavně ta šatna je na druhé straně, vole, takže máme jako co dělat, vole. To je píči. Kámo, já nikoho nevidím. Ne? Ale musel někdo rozsvítit a tak No tak jdem tady sklout, kámo. Kámo, nemůžeme být tady po prostředku, když někdo rozsvítil, ty vole. Co teď? Já se bojím. Jdu za mnou. Oni už se jdou, kámo. Jo, oni. Rychle. Teď nás uvidí. Ne, ty si tam povídej. Ne, vole. Kámo, nechoď tam. Oh shit. Lidičky je 11:30 večer. Už je to asi, ty vole, možná i 2 hodiny, co jsme slyšeli pro věci, co jsme zdrhali před těma. Ten vypadá, že každou chvíli chcípne. Kámo, už je to tady fakt jako nebaví, kámo. Já mám fakt nervy, jako že se tady klepu, jestli nás najdou nebo ne, takže... A nechci tady celý večer jenom prosedět tady, takže jdeme risknout. Buď tam někdo bude a chytí nás, a nebo tady nikdo nebude a jdem dělat brikule. Takže jdem pomalu dolů, opatrně se podívám, jestli tam nikdo není. Pak zařvem, ty vole, nebo já fakt nevím co, a uvidíme. Takže jdem dolů a jdeme toho Už mám, kámo, hlavně křiče, kámo, fakt jako nepříjemně už. Kámo, jak dlouho tady jsme? 2 hodiny. Na nic, šel bych to prostě risknout, všechno nebo nic, vole. Věci necháme tady a jdem se podívat. My dva, když tak zdráme dole. On tady risknout, nebo tam nic zařvat? Tak nikoho nevidím, ty vole. A proč by se tady svítilo, kurva? Čo, tam fakt nikdo není? O, 1, 2, 3, jebej. Jestli mě někdo bude honit, tak jim tady projdu. OK, jsme tady skoro 5 hodin. Teď se rozhodneme. Já začnu. 1, 2, 3 a ty jebe. 1, 2, 3, Jebej! Takže to máme pro sebe. Můžeme si tady ještě tak chceme. ale kámo... Ne, to už by po nás šel sekuriťák, kdyby kámo měl zaplý kamery, ne. Ale jako co by dělal tady vole nahoře? No tak jako kamery tady má, ale jakože teď tady sedíme, teď tady řevem, takže by po nás... Jdem dělat a nemůžeme nic zničit. Už jsme, jako hodinu jsme tady neslyšeli třeba uklízečku nic, takže si myslím, že už tady podle mě nikdo není. Pokud není nějaký sekuriťák, vole, prostě u kamer, vole. To je jediný. Kámo, patří nám tohle, ne? No nic, já jsem schovat mobil. Jdem na autíčka. Takže lidičky, prostě nám tady patří, jo? To jde nám, jo? To je teďka náš. Jo, hlavně lidi, nezapomínejte odebírat Hero, ty vole. Protože tenhle ten content už u
nikoho neuvidíte, jo, než u nás, takže kupuj a uvidíš tady tu spoustu zábavy. No, fakt jsem se na tohle těšil úplně nejvíc. Luky říkal, že tady chodil, když mu bylo 7, že tady furt střílel po dětskách. No a teď je to vyplý, ty vole. Nevadí, kam jdem na autička. Jdem na autička, to bylo nejlepší. Ty vole, tři nohy, vole. Co se zapíná? No to čemu to je tady to? Tam se musí hodit něco. Jo, kámo, ten se fakt musí hodit peníze. Koň. Nemůžu sebe 10, já nemám, ty vole. Takže lidičky, koně jsme získali, neptejte se nás prosím jak, spadli tady, řekněme, padal ze střechy, jo, prostě padali, my jsme je fakt pozbírali, jo. Zrovna se nám vybila kamera, když jsme byli na té recepci, takže nebojte, nic nelegálního jsme neudělali. Ne, a teďka si jdeme zjezdit tady těma autíčkama, takže jdeme na to. Náš ukojnu. Ještě počkej, jenom za sebou. Kámo, se fakt dementi. Lidičky, tohle je to nejlepší a zároveň nejnudnější, co jsem kdy v životě dělal. Je to úplně pomalý, ale jedu tady na černo, takže... Na Samuela teďka. Už je to nebaví, kámo. Sedí zábavný park pro nás, ty hezky. A klouže to. Ne, napadá. Takhle si představ, že dám naskočený koleno, vole. Čím na ten hiking, kámo? Čím na ten hiking? Se nebo sedeš? Je to tak vyčerpávající, ty vole. Šel bych za chvilku někam spát. Ale baví mě to. Teď už nejsem posraný. Teď už tady nikdo není, takže nejsem posraný. Jako furt mi v hlavě, tak že bych tady neměl být, ale... Tak co, když tak budou mít aspoň reklamu, když nás chytějí. On taky chcípl. Potřebuji srát, kámo. Do sračku. Jdeme tady na recepci. Není to vloupání, protože tady je to otevřené, jo? A jdeme zkusit najít ten rozhlas. Tady jsou ty žetony, které jsme neukradli, jo? Ty tady byly. Ne. Ty žetony tady byly. Tady má někdo telefon, komu na nabíjce. Vyplay. A tady bude asi to. Tady je kreditní karta, takže tu netočte, jo? Tu brát nebudem, nebojte. Ale kámo, chvilka pravdy. Nefunguje, či? Look to my game. No, tak to je skvělý, tak tohle je nejlepší. Odebírejte naše Hero vystráčele, jasný? Hero! Běžte odebírat naše Hero! Je debil, já si to jdu taky zkusit, já si tak fakt si snažil. Krásný večer, pomalu se to rozčí. A jedeme z kopce. My jsme prostě magouři, ty vole! A odebírejte naše Hero. Ano, naše Hero odebírejte, protože tohle nikdo netvoří, ty vole. Chtěl jsem ještě do rychlosti říct, že se zavřen ten Michálek je na kluky, díky. Ano, správně. Lidičky, tohle je VR a na to musíme jít, to musíme zapít prostě. Kámo, tady je něco. Zkusit? Kámo, nevím, vole, ten nevybuchne. Jestli ten, ty vole, jestli ten volna vzal posledu. Počkej, kámo, co to je? To tady. Ty pičo, tady je to creepy, jak se tady. No tak tam nejdu. Tam je. Kámo, svítí to? To si děláš. Je to tohle? Není zapíná se to někde vepředu? Ne, tady. PC1, PC2, PC3, co to je, jako? Power. Kámo, mačkáš to ty, jestli se to Mačkal? Co si děláš, prdel? Co si děláš,
Co si děláte? Ale jestli tohle nezapne alarm, tak už fakt nevím jako. Jestli nás nezapne... nás uvidí i zvenku, ne? To si děláš ze mě. Nás uvidí. Kámo, jestli nás teď chytnou, tak už to za to stálo. Počkej, já to popačkám, kámo, prostě. Tyba, nemačkej to. Až to mačká, nebo... Kámo, svítí to. Počkej, tady je to napsaný. My jsme kreténi. Set turn on equipment. Plug in, press the green button, ano. Press... Jo, takže správně. Ty kámo, mám furt pocit, že tady něco chodí, kámo. Jak se to zapíná? Tady je play. Kde? Tady je... Aha, to je start. To si děláš. Počkej, kámo, tak teď vyprat nějaký horor, ne? Horor já nechci. Tak počkej, hecnem, tak teď dáme něco normálního a pak dáme horor. To je nejlepší den v mém životě. Kámo, ale počkej, dej to hned nějak nahlas. No kámo, nebylo to nic moc jako. Počkej. Hej, pust nám tam ještě byla avatar. Dobře. Co je, kámo, to je 7D, to jsou i dotyky. To je v tom, kámo, Jak tě neprůpá? Kámo, je to úžasný, ale bojím se, že to spustilo alarm, no. Mám taky... Předtím jsem si to nahoře užíval, teď už si to neužívám, teď se jakože fakt bojím. Lidičky, našli jsme tady na recepci kamery, nevím, proč jsme si jim předtím nevšimli, ale zaprvé tam to nějak divně bliká, ty vole, takže se bojím. Přijde mi to jak Five Nights at Freddy, nebo jak se to jmenuje ta hra. A nikdo tady není. Díváme se na kamery, absolutně nikdo tady není. To mě Kámo, přísám, že jsem měl halucinace, že jsem tam někoho viděl. Tam vpravo dole, ty vole. Ne, nikdo tam není. Dobrý, kámo. Já mu jedu. Ty píčo, to je luxus, au, kámo. Hej, děláte si prdel buchla, tak ukážete se dolů. Co se vymyslíme? Ty vole, já nevím, kámo. Piče, já jsem s tím vůbec nepočítal, kámo. Myslím si, že se tady odchopím v pohodě, vole. Kurva, ještě jsem tam zakop, ty vole. To musela spustit, kámo, ta mašina. Jak to bylo hlučný jak píče. Jasně, jo. Ale tam nikdo nebyl, kámo. Celou dobu tam nikdo nebyl. Kámo, co vám kurva zbývá, můžeme se jít přiznat. To se, no tak ty vole, jako řekneme, že prostě, co, kámo, že jsme se tady schovali, vole, A co chceš říct, kámo, že se tady objevil z ničeho nic? Že kámo, z toho to bude problém, jako debil. Já teď se nějak kámo, měli jsme se na to vysrat, jako, kámo, ještě, my jsme, jak jsem říkal, my fakt skončíme ještě, vole, v jailu, ty vole, kvůli tomu. To ne, kámo, ale ne, tak jako, když se vezmeš, nepřekonali jsme žádnou překážku, nebo nevloupali jsme sem se, nebo tak, jakože. Prostě to můžeme třeba říct, kámo, že to, můžeme říct, že... Prostě jsme tady zůstali, ty vole. Ne, přesně řekněme, že nás prostě neviděl. To Slyšíte mě, kurva? Já vás tady vidím na kamerách do prdele. Pojďte to všichni na recepci, nebo policajti. Do píči, kámo, ne. Kámo, ne. Co když nás... No jdem nebo ne, kámo? To je prostě v píči. Co ti mám na to říct, kámo? No kámo, tak to chceš dělat, vole. Když nás vidí na kamerách, chce nás zavolat Benga, vole, tak jako co chceš dělat? Prostě jdem tam, kámo, a já nevím, můžeme ho vykouřit, ty vole, na nás nezavolat. Buď má kámo kamery doma, že se někdo rozhodl, že se podívá doma, vole, na kamery, a nebo někdo musel zavolat, že nás tady má vidí, protože my jsme měli puštěný VRko. Kurva, řvalo to tady na celou tu místnost, ty vole, a nikdo nic. A teďka, kámo, když si tam jezdíme, vole, jak pičusové, tak jako zrovna to někdo uvidí, nebo co? Ty vole, třeba za tu dobu, co jsme tady, tak ta hra se tam spustila tak 6krát, ty vole.
Čum, tak všechno vyplý. Všechno vyplý, ty vole. Jenom ta hra funguje. Kámo, já s ním nemluvím. Budeš s ním mluvit ty, kámo. Já s tím nemluvím, já neznám. Ty jsi byl na policajta, vole. Tu mám být, kámo. Nevím, vole, já My jsme fakt tady chtěli nevím. přespat. Nevím, kámo. Kámo, já jsem si věci ještě.